Dobrý den, jmenuji se Andrea Kohoutová a jsem realitní makléřkou pro Jižní Čechy. Slyšíte ty ptáky? Slyšíte tu přírodu? Je to super krásné místo v Dobronicích u Bechyně, uprostřed lesa, a já bych vám dnes ráda představila tuhle chatu, kterou vidíte na pozadí za mnou. Je připravená pro nového majitele v podstatě i hned k užívání, takže neváhejte a zavolejte 723 504 504. Těším se na viděnou. V případě, že vás nabídka zaujala, neváhejte mne kontaktovat na telefonním čísle 723 504 504. Těším se na slyšenou.